Ahoj, vítám vás u dalšího dílu svojí krátké série o mormonismu, mormonské teologii a mormonské historii, konkrétně v tematické části polygamní manželky Josepha Smitha. A dneska bych chtěl mluvit o jedné ženě, která se jmenovala Martha McBride, nebo McBride Knightová, která vstoupila do mormonské církve někdy okolo roku 1834, kdy už byla 8 let vdaná právě za Wintona Knighta. Marta byla v církvi docela šťastná pravděpodobně. A to i přesto, že už dá se říct někdy v roce 1840 něco, Joseph Smith jejímu manželovi sdělil tajemství polygamního manželství, neboli plurálního manželství, tajnou nauku o tom, proč bohové v nebi musí mít více manželek, aby měli většího rozrůstání. Winton tuto teologickou myšlenku přijal a velice záhy si vzal plurální manželku, jakousi Filindu. Martě to asi nějak extra nevadilo a spíš jí vadilo to, že Winton krátce poté zemřel, dostal nějakou strašnou nemoc, což v Navu, kde oni v té době bydleli, bylo normální, protože tam byly samý komáři a třetina lidí tam skoro umřela na malárii, nebo těžko říct kolik, ale fakt velký množství. Takže Winton zemřel, no a Marta tedy nevěděla možná, kam se vrtnout, nebo kdo ví proč. Každopádně získala nabídku od Josepha Smitha, aby se stala jeho polygamní manželkou. Ona se jí skutečně stala. Josef toho docela chytře hned využil, hned se jí zeptal, jestli náhodou její starší dcera, kterou měla s tím Wintonem, jestli ta by nebyla k mání taky, ne teda pro něj, ale pro jeho bratra, Hiruma. Tak Marta jakože se zeptá, tak ta její dcera, že je teda v žádném případě. Ta dokonce potom znovu odešla a byla hroznou kritičkou polygamie. No ale mladší dcera Marty, ta se rozhodla, že teda do polygamie půjde, takže ta se tam pak za někoho provdala, stala se taky polygamistkou. Když Josef mi zemřel, tak Marta byla jednou z těch, která dostala pramínek vlasů Josepha Smitha. Ona ho skutečně milovala, že jo? Byla jim fascinována, jako ostatně skoro každá mormonská žena v tehdejší době. Po smrti Josepha Smitha, stejně jako většina jeho polygamních manželek, si také vzala opět někoho, ale nebyl to Brigham Young, jako v případě Zinny nebo jako v případě Louisy, ale byl to Heber C. Kimball. Taky jedna z nejvyšších autorit, prostě apoštol. Ona se odstěhovala do jednoho z jeho domků, které měl v Salt Lake City. On měl asi 39 polygamních manželek, nebo 39 manželek dohromady. Ona žila se třema z nich v nějakém domku. Měla se tam asi docela dobře. Na druhou stranu asi se necítila dostatečně, řekněme, milována jenom jedinečně, tak jako byla ona nejspíš zvyklá, že jo, od toho Wintona, se kterým žila sama. To bylo, že úplně něco jiného. Takže dost času trávila u své rodiny, kde bydlela, no a tak různě cestovala mezi tím. Sice byla částečně šťastná, ale ve svých denících popisovala, jak prostě má pocit, jako že nikde nemá kořeny, že vlastně neví, čí je, že prostě nemá ten stabilní bod a že jediné, ale nepsala to ve špatém, jenom, že to je deprese, ale že teda díky tomu jediné, na co ona se může zaměřit a co je její jistotou, je Bůh. A že si nestěžuje. Takže asi to úplně skvělý nebylo. No tak, takhle smutně, no možná smutně, záleží, jak to berete, končí život Marty. Marty McBride Knightové. A já doufám, že se vám ten příběh líbil. Pokud jste neslyšeli ty předchozí, jak se můžete podívat, a těším se na vás brzy u příběhu další polygamní ženy Josepha Smitha.